za Česko Pavel Simandl. Dobrý den, milí diváci, chtěl bych vás přivítat u dalšího rozhovoru, kde tady mám Pavla Simandla, jakožto známou osobnost, o které jsem se dozvěděl kdysi, když jsem povídal v Asii. A byl jsem opravdu hrdý, protože Pavel pochází z mého rodného města Slášterce nad Ohří a většina lidí, který znám, tak fandili. Tohle, co na to říkáš? Čau, Luboši. Já teda mě úplně si na začátku překvapil tím známou osobnost. Nevím, jestli bych úplně tohle použil. Pro mě. Děkuju. No. Co na to říkám? Nevím. No takhle, spíš se zeptám, proč zrovna jako Octagon, jak jsi s tomu vlastně dostal? Hele, já jsem dělal takhle, já jsem vlastně celý život sportoval. Dělal jsem řecko-římský zápas v Chomutově, 20 km od Klášterce. Asi 7 nebo 8 let, byl jsem v reprezentaci, že jo, je to prostě hodně, byla to do té doby vlastně prakticky polovina mého života. A pak jsem se přestěhoval do Prahy kvůli vysoké škole a bylo mi líto vlastně nějakým způsobem v tom sportu jako nepokračovat. Ale chtěl jsem něco už trošku nějaký jakoby další krok a v tu dobu bylo asi na začátku nějakýho takový ten boom, nebo začínal takový ten boom, že se to začínalo tady do povědomí lidí dostávat ze zahraničí, tak to bylo MMA. A MMA je vrcholná forma boje, že jo, tak jsem říkal, že to by byl takový dobrý další krok. A hlavně jsem věděl, že vlastně většina těch nejlepších zápasníků světových pochází, nebo začínali právě s Řecákem, že jo. Tak říkám, no tak to zkusím, využil jsem kontaktů a šel jsem vlastně hned k Andrému Reindersovi, trénovat k němu, což je dneska si myslím nejlepší trenér u nás v republice. No, takže a díky tomu vlastně, nebo díky mému začátku, nebo díky těm 8 letům v řecko-římském zápase a zkušenostem a Andrému a jeho zkušenostem, tak si myslím, že tam to potom se nějak jako urychlilo a relativně rychle jsem se dostal docela jako vysoko. Na tu dobu teda, nebo pro sebe. No. Takže říkáš, bylo to těžké se tam dostat jako před... Ale myslíš jako na trénink k němu? Nebo? No, určitě na trénink, to asi to znal, nebo... Takhle, já jsem přišel na první trénink, to mi domluvil kamarád z Chomutova vlastně, že to je taková, že to byl takový underground tehdy ještě a oni se tak mezi sebou všichni znali, ty zápasníci. Tak ten říkal, že jezdí na sparingy k Andrému jednou týdně, nějak o víkendu. Tak říkám, že tam pojedu s ním, protože jsem plánoval právě přestěhovat se do Prahy a že abych se tam jako trošku uvedl, aby André o mě věděl, tam jsme se seznámili a při prvním tréninku jsem jednoho z nejlepších, jsme tam spárovali, já jsem ho naházel a vyhodil jsem mu rameno, přijela první sanitka a takhle a tak jsem Andrého asi jako zaujal a prostě takhle to začalo. No. Ne, tak jako opravdu, když jsem jako sledoval tvé boje, tak vím, že to jsem jako uvedl, tam byla vlastně citace od, když jsi bojoval s Pajtou, ten Reinders, řekl, že to vlastně to mě hodně zaujalo, mentální, psychická dispozice být hvězdou, že? Tohle to mě teda, to je, že jsi to takhle jako, že jsi to zapamatoval z toho medailonku. A tohle to mě strašně zahřálo, když jsem to slyšel. Jako. Já jsem si to dokonce, ten úryvek, tu část jsem si useknutou stáhnul do telefonu a pouštěl jsem si to kolikrát, když jsem třeba jako nějakou motivaci. Protože když ti jako trenér, který je jako pro mě špička u nás v republice, řekne, že mám nejenom jako fyzický, ale i mentální dispozice na to být opravdovou hvězdou, tak ti to jako fakt zahřeje. A to bylo právě při tom, nebo před vstupem do té Octagon výzvy, že jo. Tam André vlastně, ona musela být, byla tam podmínka, že musíš mít minimálně 1 nebo 2 profi zápasy a já jsem do té doby zápasil jenom amatérskou ligu. Jo, ona tehdy vlastně, možná, že to je ještě pořád stejně i dneska, ale tehdy to bylo tak, že vlastně ta amatérská úroveň byla, nebo ty amatéři byli normálně kolikrát třeba daleko lepší než kdejaký profík, protože ty profíci za to dostávali peníze a byli to v tu dobu takový ty pouliční rváči, co tam šli prostě jako márovat a hlava nehlava, lítali přes rány, víš co, že žádná technika, nic. A v té amatérské lize tam přece jenom to byli sportovci. Nebyli to jako profíci, byli to sportovci, peníze za to nebrali, trénovali pro sebe, jezdili na soutěže, že jo, nebyly to žádný gala večery, prostě bylo to normálně v tělocvičně, že jo, přes den. A co jsem to chtěl říct? No, že to dostal. Jo, a vlastně pro vstup do té Octagon výzvy, do té reality show, byla podmínka mít 1 nebo 2 profi zápasy.
No já jsem neměl, že jo, do té doby profi zápas. Já jsem vlastně, můj největší úspěch do té doby v MMA bylo 2017 rok, myslím, titul mistra České republiky. Okay. A já a Salim, Pavel Salčák, vlastně jmenovec, kolega z týmu od Andreho, tak jsme neměli žádný profi zápas a Andrej nám tam domluvil výjimku. A říkal, hele, normálně tam vyplň přihlášku, všechno tohle, ještě tam byly, napiš 10 vět, proč bychom tě měli přijmout a takovéhle věci, tak jsem všechno naprosto upřímně tam jako popsal, i se svojí minulostí a myslím si, že právě díky tomu mě tam vzali, protože jim to jako přišlo zajímavý, to se prostě v těch reality show a do těch televizních show jako hodí, no, tady to. Že to bylo takový syrový, takový jako upřímný, no. Ale jako já s tím jako opravdu souhlasím, protože mi se zdá, když jsem viděl ty ostatní zápasníky, tak se byl takový jako fakt vyrovnaný, jako opravdu se mi na tom jako líbilo, jestli fakt jako byl, i ten zápas tak jako vypadal, že jsi v klidu. No, to působilo na tebe takhle, že jsem vyrovnaný a já když se to pustím zpětně dneska, jo, a nějaký i ty rozhovory různý a nebo když se točily medailonky různý a takhle, tak já bych dneska mluvil úplně jinak, ale úplně a je to nějakých, jsou to třeba 4 roky, 5 let možná a na spoustu věcí bych, asi neříkám, že bych odpověděl, nebo že ten obsah nebo to sdělení, který jsem chtěl jakoby v tu dobu říct, že by bylo jako jiný, ta myšlenka by byla stejná, ale cítím se dneska mnohem vyspělej. Asi takhle, no. Takže když se teda zeptám, když jsi vstupoval do toho ringu, teď se to otevřelo a teď lidi na tebe koukali. A co jsi zažíval, jako, co bylo v tobě jako pocit? Ale šílenost, jako, to ti budu povídat. Tam je, znám frajery, kteří říkají, že prostě před zápasem nervózní nejsou. Podle mě je to naprostá hloupost. Každý je nervózní. Každý. A kdo říká, že není, tak ten je nervózní dvojnásob. A každý to akorát zpracovává jiným způsobem. Já třeba, když jsem měl před zápasem, před jakýmkoliv, a jeli se na mě třeba podívat kamarádi, známí a to, tak vždycky říkali, to já jsem s nima seděl na tribuně, že jo, ještě měl jsem třeba, já nevím, pár desítek minut do zápasu, nebo to možná ne, třeba pár hodin a oni říkali, to není možné, to vypadá, jako kdyby vůbec žádný zápas mít neměl, jako že nejsem nervózní, že tam s nimi vtípkuju a takhle. A to je přesně jakoby můj obranný jako mechanismus. Že já jako navenek, ta nervozita jakoby nejde a já vlastně tímhletím způsobem potlačuju, že dělám jakoby nic. Vtípkuju prostě, bavím se s každým kolem, srandičky, jako kdyby nic. Ale potom, když už jakoby má přijít na věc, zbývá posledních pár minut, než nastoupí do toho zápasu, tak to na tebe padne, že jo. A jelikož jsem byl v mládí zhruba nějakých 6-7 let čikanovaný, tak pro mě jako už jenom jakoby vstoupit do té klece, tak to bylo překonat takový ten strach z rvačky. Protože já, když si představím, že stojím proti někomu a jdete se prát, tak to pro mě bylo hrozný. Jako, že z dětství prostě ty vzpomínky ti zůstanou a nějaký ty pocity. Takže u mě šlo za začátku spíš vyloženě o to překonávat sám sebe. No. Takže jako nic příjemného to nebylo. No. Věřím, no, že to je taková obranná schopnost. Sám sebe taky vím, jaký jsem se prál, taky jako jsem si neříkal, jako když jsem se měl prát ještě jako za někoho, že jo, a teď prostě, jo, a nevíš, kdy jako přestat, no. Je to takový to, no, spíš jakože bylo těžké vystoupit z té své komfortní zóny a jít vlastně naproti něčemu, z čeho máš vyloženě vnitřní strach, jo. Prostě, jak jsem říkal na začátku, ta nervozita je podle mě u každého a u mě to bylo ještě jako vyeskalovaný tímhletím, no, si myslím. Teda jak teda mluvíš takhle a jsi z toho nadšenej. Vidím, že z toho jsi, jakoby, že to máš pocit toho, že jsi něco překonal, že jsi něco splnil. Jo? Možná proto i jsem se tomu potom postupem času přestal věnovat a jsem to jakoby přirozeně odsunul na druhou kolej, protože já jsem asi neměl nikdy žádný ambice se dostat jako úplně někam vejš a tady odjet do světa, zápasit a tohle. Pro mě šlo vždycky asi o takový ten nějaký můj vnitřní nebo o překonání jakoby sebe sama, no. Myslím si to. A nejenom jakoby, že tebe, ale já budu citovat kamaráda, který mi řekl, a to bylo jako fakt vtipný, nebo ne vtipný, jakože hezký. Díky OKTAGONu jsem začal cvičit a konečně jsem se sebou začal něco dělat. Jo, a co si jako o tom myslíš, že jsi byl si vzorem, asi kolem sebe plno lidí začalo se sebou něco dělat, nebo? Chápu, kam míříš, ale já ti dám příklad, jo. Pro mě bylo třeba strašně příjemný, hele, znáš, jo, Kadaň, Vysmátý léto, tam odsaď pocházíme, že jo, festival. A já jsem vlastně, to bylo potom, když se odprezentovala v televizi ta reality show, ta OKTAGON výzva, ta druhá série, a my jsme jeli, dneska už teda s mojí ženou, tehdy ještě přítelkyní, na Vysmátý léto,
A tak jsme tam jako procházeli, že jo, a zastavovali mě lidi, jako třeba rodina s dětma, a že se prostě se mnou malý chce vyfotit a tak. Víš, tak to jakoby bylo takový, že tě to jako hřálo. Nebo tím, že jsem se otevřel, jo, vlastně veřejně, vlastně v té televizi, v té výzvě, a říkal jsem tam o svých problémech z dřívějška a takhle, tak to mi spousta, ale opravdu jako hodně jako lidí mi psalo prostě na Instagram, že jsem prostě, že mi fandili a že jsem prostě byl jejich favorit a že děkujou, že jsem tam všechno takhle jako upřímně říkal a to, a že jim to pomohlo s jejich problémama, že díky tomu jako že je to namotivovalo a takhle. A to byl další jakoby z důvodu, proč jsem v tom ještě asi nějakou dobu se trvával. Je to prostě hřeje to, že jo. Když víš, že děláš to kvůli sobě, vystupuješ z nějaký svý komfortní zóny, překonáváš svůj strach, svou nervozitu z něčeho a zároveň tím ještě třeba pomáháš někomu prostě, no. I kdybych pomohl jednomu člověku, že jo, třeba, hezky, no. Tak je to prostě jako příjemný pocit, no. A byly tam nějaký momenty, byly tam nějaký momenty, které nejsou zrovna moc přívětivý, jakoby, že nějaký moment, který není moc hezký, nebo... A teď konkrétně... Třeba v tom oktagonu, nebo když jsi byl v té soutěži, ale jako těch momentů, které nejsou příjemný, těch byla spousta, to třeba vždycky tréninky, že jo. Sparingy různý a tohle, tak to byly vždycky nepříjemný pocity, že jo. Ta prostě Andrej po nás v přípravě na zápas, on se řídil heslem pochopitelně, těžko na cvičti, lehko na bojišti, což je asi ta nejlepší taktika. A takže tréninky byly vždycky nepříjemný, jo. Ale bylo to lepší pak fíza, síla a všechno. A jakoby, že kdybych to řekl, přál bys to někomu zažít, ten tvůj pocit, jakoby, že doporučil bys to ostatním, aby si to zkusili, nebo... Hele, já nevím, jako já si myslím, že tohle je takový jako dost individuální, protože spousta lidí, mě třeba dřív dělalo dobře, že mě třeba někde lidi poznávali, nebo když jsem někde byl na nějakém billboardu, třeba na zastávce, nebo když odprezentoval Oktagon vlastně nějaký medailonek nebo něco takového jako v televizi na O2 TV a takovýhle podobně, nebo na internetu to bylo, Facebook, Instagram, tak bylo to příjemný a mě to v tu dobu naplňovalo. A dneska už asi mám jiný priority, že nepotřebuji, byl jsem mladší, že jo, předtím. Bylo to takový, že chtěl jsem jako být viděný a chtěl jsem být v uvozovkách obdivovaný a tak. A teď už prostě radši se budu věnovat firmě, radši se budu věnovat rodině, prostě syna, mám, že jo, ženu. Tohle je to takový, že asi nemůžu říct, že bych to někomu přál vyzkoušet. Přál bych to těm lidem, kteří o to stojí. Asi takhle. A teď si tě ještě zeptám na jednu věc, protože přeci jenom je to rvačka mezi sebou a lidi na to koukají. Co si myslíš, že jen to přijde jako koloseum, takový koloseum, kde lidi vlastně, že dvě osoby proti sobě vlastně... Novodobý gladiátor takový. Novodobý gladiátor. A když se o tom s někým bavím, tak říkají, že to tolik nepodporujou, nebo nejsou to ty fanoušci, ale ví o tom, ví, co se děje, má to vyhlas, můžeš říct, jako proč to je, nebo? Ale to je, znova jako použiju ten výraz, že je to individuální, že je spousta lidí, kteří prostě zajímá hokej a jsou skalní fanoušci hokeje, stejně tak to může být u fotbalu, že jo, a ten kouká na fotbal, nekouká na hokej a zase naopak. A já si myslím, že dneska tím, jak se to rozšířilo mezi lidma a je to takový, že se o tom prostě víc mluví a víc se o tom ví, a tak pomaličku se, když si vem, podívej se koukneš se večer na televizní noviny. A už tam vlastně jsou i zmínky o tom, jsou tam sportovní noviny a teď se tam prostě zmiňují jména a Jirka Procházka a víš, prostě je to takový, dřív se o tom nemluvilo. Takže já si myslím, že teď právě pomaličku naprosto přirozeně přichází ta doba, kdy, nechci říkat, že hokej, fotbal jako jdou do pozadí, to vůbec, to prostě bude pořád, ale to MMA jako takový se pomaličku, si myslím, jako... No když si vezmeš Standu, ten o tom vlastně ten minulém rozhovoru strašně moc zmiňoval, jakože byl z toho úplně jako nadšený z těch lidí a zmiňoval to, že to je vlastně vzorové. Já si myslím, že to je něco jakože, co tím jakoby, že chlapům, nebo i mně, nebo všem, tady to zaujme něco chybí, jako by mě taková ta cesta toho bojovníka, že něčím jako bojujeme, jako sami se sebou a vůči jako... Asi máš pravdu, že nebo vím, kam míří, že je spousta lidí, kteří by prostě neměli psychiku na to, nebo asi by nezvládli jít do toho zápasu, nebo ani připravit se, a že ta rvačka jako taková je pro ně, no jasný, tak. Takže a těm to třeba přijde zajímavý, že jo. Je to prostě přece jenom, ale je to takovej, nechci říkat surovej, ale syrovej sport, že jo. Je to dřív se říkalo boj bez pravidel, ne? To všichni úplně vyvalili oči vždycky a pochopitelně pravidla to má, že jo. No, to vlastně ty pravidla, když jsme u toho, já tady mám ještě jako poznámku.
Jak jsi se cítil po zápase s Pajtinou? Jako, tam byl jako určitý moment, který v rámci měl to rozhodnout rozhodčí, si myslím, z mýho hlediska, ale vyhrál si podle to, ale divákům se to třeba nelíbilo. Co si o tom myslíš? Myslím si o tom svý. Yeah. Ne, ale já ti to řeknu úplně na rovinu. To byl vlastně první zápas před velkým, jako ve velký hale, před velkým opravdu, jako před spoustou lidí. A já jsem, jak jsem zmiňoval, že pro mě těsně před tím zápasem vždycky byla obrovská nervozita. Prostě se tam jdu, když tam do klece, vlezeš tam, zamknou tě tam a proti tobě stojí frajer, který tě chce zbít. Víš co, to je strašně zvláštní pocit. A takže já si pamatuju, že jsem se na to připravoval i psychicky, že jo, Andrej vlastně nám domlouval mentální coaching a všechny tyhle ty věci a ty sportovní psychologie a podobně, aby jsme byli připraveni po všech stránkách. A u mě vlastně ta taktika byla nestresovat se z toho, pokusit se jako potlačit ten stres a jít si to jako užít. Takže já jsem se prostě nastavil, já jsem si to v hlavě nastavil na tenhle ten mod, že si to užít, to si určitě pamatuje, že jsem tam vlastně při příchodu do té klece, tak jsem si tam jako u toho tancoval a takhle a bral jsem to tak, že jsem se ne úplně tak soustředil na ten výkon, ale soustředil jsem se spíš na to, abych nebyl nervózní. A podle toho ten můj výkon taky vypadal, že já, když se na to podívám zase zpětně a teď se nad tím zamyslím, tak já jsem nebyl vůbec takovej nebyla tam taková ta dravost, taková ta agrese zdravá, jaká třeba bývá při tréninku, při sparingách, nebo s jakou bych do toho zápasu šel dneska. A já jsem vlastně ležel jsem, si pamatuju pár momentů z toho zápasu, když jsem třeba ležel na zádech, on byl vlastně na mě, nijak mi neubližoval, spíš já jsem mu tam ze spoda dával lokty různě a takhle, já jsem ještě koukal, také jsem si dal ruku za hlavu, koukal jsem do té kamery a vyplazoval jsem tam jazyk, že jsem si to fakt jako užíval. A ten vlastně v uvozovkách nepovolený zákrok, který tam potom byl jako nějak jako diskutovaný, tak to je, ale ono je to takhle. Při tom zápase já pochopitelně s naprosto čistým svědomím můžu tady říct, že jsem to neudělal schválně. To jako ne, že by... A já ti řeknu na rovinu. Já jsem dokonce ani nevěděl, že ten úder jako se prostě použít nesmí. Jo. Tam je to totiž tak, že ty vlastně loket můžeš dát, jo, na žebra, prostě všechno tohle, ale je tam jeden úhel, který povolený není. No, je to nějaký, já si to nepamatuju přesně, že jo, ale je to nějaký, že jako kdyby si prostě dal ten úhel, teda ten loket kolmo přímo na záda, jo, tak prostě je tam úhel nějaký, který se nesmí. No a v tom zápalu boje, ty asi těžko tam budeš mít úhloměr a prostě počítat, že jo, takže to bylo jaký nešťastný, že kdyby to bylo o půl vteřiny později nebo dřív, tak to třeba dopadne v jiném úhlu a nebude to tak, že jo, nebude se o tom tolik mluvit. Ale víš co, ale já jsem, rozhodčí, tam šlo spíš o to, že tohle se řešilo až potom. Ale tam šlo o to ukončení jako takový. On totiž, já jsem vlastně byl na něm ve vítězné pozici a dostával ground and pound. Prostě ležel na zádech a dostával. A já si pamatuju i ten výraz v očích, jakože takový ten bezduchej, že si viděl, jak mu ty oči jdou prostě jinam. A v tuhle tu chvíli je to, i když se to kolikrát někomu zdá, a to je v každém gala večeru, při každém gala večeru, nebo s nadsázkou při každém gala večeru se tohle něco podobného stane, že někdo není spokojený s výsledkem třeba svého favorita nebo takhle, ale já bych tohleto vždycky nechával na těch rozhodčích, protože ten rozhodčí je tam u toho a ten rozhodčí vidí výraz toho bojovníka a stejně jako já jsem viděl prostě tu nepřítomnost v tu chvíli v těch očích, byť to bylo třeba na vteřinu, na půl vteřiny, tak rozhodčí to asi viděl taky a v tu chvíli to ukončil, protože to zdraví toho bojovníka je vždycky na prvním místě. Takže já si nemyslím, že to jako by byla chyba. Já jsem to viděl taky. Takže on musí sledovat výraz, tam je, no jasně, protože jakmile máš aktivní obranu pořád a pořád seš při vědomí, tak rozhodčí to nechá, byť dostáváš fakt třeba jako bomby, jo. Ale jakmile už tam je nějaký nestandardní, jakoby je v tom chování, že ten kluk je jakoby mimo a mohl by přijít to, že už by dostával prakticky jako no, tak prostě rozhodčí to zastaví, jo. Což si myslím, že je správně. A já ten moment tam právě proběhnu. Já si to pamatuju do dneška, že jo, ten jeho výraz. Takže si myslím, že to nebyla chyba rozhodčího, ale chápu, že to bylo na Slovensku, byla hala plná Slováků a on jako Slovák prohrál. A zrovna to byl vlastně první zápas pyramidy o vlastně titul v té váhovce. A on se prostě pro ten titul, on se k tomu titulu chtěl dobojovat, jo? Takže to logicky štvalo. A Andrej mi tam pošetal vlastně při vyhlašování, ať mu klidně nabídnu odvetu, jako, že jo? Takže já jsem říkal, to jsem tam přesně zmínil, že jsem ochotný mu nabídnout odvetu a asi bych do toho zápasu šel jako trošku s jiným nasazením. No. Dobře, a mluvil jsi
třeba bez emocí, měli jsme možnost třeba sejít na kafe, to asi ne? Hele, asi možná, kdybych se nějak jako snažil, tak by to asi problém nebyl, ale já jsem neměl potřebu a hlavně on se cítil asi trochu ukřivděný, jo. Já už nějakou dobu nezápasím a když bych se, plánoval jsem to, že jo, několikrát, ale od toho zápasu uteklo 3,5 roku. A několikrát za tu dobu mi proběhlo hlavou, že bych se vrátil a připravil se ještě minimálně aspoň na jeden zápas, takovej ten v uvozovkách rozlučkovej. Mm-hmm. A když už bych se na ten zápas připravoval, tak bych asi možná vyzval i jeho, aby to bylo takový, že když jsem odešel, tak aby to bylo všechno vyřešené, než odejdu, jestli mi rozumíš. Takže to vlastně byla má další otázka, jestli jako ještě plánuješ se jako... Ale takhle, já jsem už když jsem vlastně, nebo už když jsem zápasil tehdy, tak jsem vždycky chtěl souběžně dělat něco s tím, jakože nějaký podnikání prostě nebo něco, dostane se blbá rána, zranění, cokoliv se může stát, že jo, a nebudeš moc zápasit, nebudeš moc vydělávat peníze, že jo, nebo neseženeš si sponzory nebo něco, a čím se budeš živit. Takže já jsem souběžně s tím vždycky chtěl něco dělat. Teď hele, mám rodinu, že jo, mám ženu, mám půlročního syna, mám firmu, tak teď už se jakoby můj život tak trochu jako stabilizoval, tak možná uvidíme, nechám to otevřené. Jo, tak dobře, nebudu si dál ptát. A takže doporučit, a tam mně se třeba líbilo, když byl ten Octagon, tam byla ta cesta, to byla asi poslední otázka, je tam byla ta cesta toho bojovníka, oni to hezky udělali, dělali to jako že show, že vlastně ten člověk tak má nějakou tu cestu, je to hodně emocionální, že si tam, že jde nějaký kopec, běží a tady to. Takže doporučil bys to i ostatním, možná se už zeptali, nějak jako doporučil bys to ostatním? Ale já bych to doporučil všem, který, tam nejde ani o to, že by si měl někdo, kdo chce třeba začít dělat ten sport a že by se vyloženě měl připravovat na zápas. Tam ten člověk to může dělat jenom pro sebe, víš co, že už ten samotný trénink prostě spousta lidí by nedala, že jo, nebo jako nějaký sparring a takovéhle věci, takže kdo jako chce si nějakým způsobem vykročit ze své komfortní zóny a vyzkoušet si to, že jo, spousta lidí při prvním sparingu prostě zjistí, že jako to není nic pro ně, že jo. Oni jsou dvě možnosti, že jo, dostaneš při tréninku, teď zrovna jsem minulý týden na tréninku jsem se odkryl a dostal jsem round kick na játra a jako nic příjemného to není, že jo. Si pamatuju, když jsem dostal na játra nebo na ledviny poprvé, spadnul jsem na zem, vyplivnul jsem chránič, plazil jsem se po zemi a říkal jsem, že už MMA v životě dělat nebudu. Že jo, to je fakt prostě, jako není to nic příjemného. No to je to samé, když máš zápas nějaký, dostaneš KOčko, tak buď začneš mít strach a jdeš od toho pryč, anebo budeš makat víc, jo. Podíváš se do zrcadla a řekneš si, budu sráp, nebo půjdu do toho znova a jdeš a prostě něco tam je vzadu, říká ne, musím to zkusit, musím se překonat. Ale vždycky jde o to, jestli to děláš pro sebe, nebo jestli to děláš pro okolí a takhle, no, to tě nic nedonutí jako víc než ty sám. A když ještě napadla mě otázka, co si teď myslíš teda o zrovna aktuálním Octagonu? Kam to směřuje? Je to dobrý směr? Mně to přijde super, hele, já když si pamatuju ty začátky, tak tam zápasili prakticky Češi a Slováci. No a dneska prostě Ondra s Palem vozí jako světový jména, že jo. Jsou tam prostě titulové bitvy, jsou tam zápasy vlastně i bez našich, jo, že se prostě ten matchmaking je takový, že tam jsou jako zahraniční borci, kteří jdou proti sobě, že jo. Jsou tam frajeři, kteří jsou prostě v top jako v stovce světový, takže já si myslím, že to jde hodně nahoru, což může vidět každý, že kdo se tomu od začátku nebo kdo to od začátku nějak sleduje, tak ten progres je tam obrovský. A mluví prostě o Octagonu, už mluví, nebo je, nechci říkat srovnatelný, já nevím, já do těch interních záležitostí úplně nevidím, ale jako tady vyhraješ, tady získá titul někdo u nás v Octagonu a teď ho chtějí zápas v KSVčku, což je prestižní polská liga, nebo Michal Martinek třeba co zápasil vlastně, nebo zápasí u Andrého, tak ten taky, že ho získal tady, obhájil titul šampiona v Octagonu a pak šel do ACAčka, takže jako já si myslím, že ta úroveň je minimálně jako dost, no prostě mnohem vyšší než byla. Takže to jde pozitivním směrem. Určitě. Takže diváci se mají na co těšit. Ale jediná věc, teda já bych to určitě jako v pozitivním slova smyslu mluvím, ale co se mi jako úplně nelíbí, a to si myslím, že je dost škoda, že stejně jako všechno dneska, bohužel je taková doba, ta komerce. A to myslím tím způsobem, že prostě nezápasníci, hele, jsou frajeři, že jde o peníze. Tak, jsou frajeři, kteří se tomu prostě věnují, že jo, přizpůsobí tomu svůj život. Jsou prostě trénujou, že jo, makají, finance do toho dávají, prostě žijou tím. Je to prostě takový ten život toho bojovníka. Okay.
když to potom naopak je někdo, kdo se tomu nevěnuje a jenom kvůli tomu, aby z toho byly peníze, jo, prostě jako komerce, tak vlastně to zastíní ty ostatní, jo, a to se mi právě úplně moc nelíbí. To jsou takový ty exibice, jako je ten Jake Paul influencer a podobně, že vyzývá tady toho, tamhle toho. Ale dostanou na budku, ne, když tam přijdou. Nebo já nevím. Hele, tak třeba ten Jake Paul porazil Bena Askrena, který taky byl, myslím, šampion v UFC, takže to je, nevím, já tohle to nemám rád, já si myslím, že to bohužel jako trochu ten sport jako takovej degraduje. Víš, že, ale hele, je to prostě bohužel takovej fenomén dnešní doby a ty peníze prostě, já si myslím, že to bude jenom horší. No, budeme pozitivní a zkusíme být pozitivní, jsme pozitivní. Zeptám se, tam jsem se i Standy na konci, byl by tedy někdo, kdo by tě zajímal, kdo by byl jako inspirativní pro diváky, pro tebe, kterého bych mohl dostat tady do show a odpovědět? Mně napadá spousta lidí, kteří jsou inspirativní a mohli by motivovat široký okruh lidí. Tak mi to nemusíš říkat, můžu se domluvit a někoho sem přizvat, nebo může být. Jo, necháme to pro diváky jako ještě jako tajemství. Pavle, chtěl bys ještě něco říct, třeba jestli máš nějaký tip třeba pro tvý bojovníky, který si jako, jestli máš nějaký jako, jak bych to řekl, něco, v čem seš nějaký tip, trik, nebo triky, nějaký svůj, jakoby, že co umíš dobře, nebo nějakou jako vychytávku, když třeba pro ty bojovníky, když jdeš. No ale já určitě jakoby se svýma zkušenostmi nebo se svojí kariérou si netroufnu tady někomu jako nic radit, to určitě ne. Na to jsem, ale myslím si, že mi nechybí soudnost jako, a to bych asi radši budu mlčet. Na tohle si myslím, že jsou jako jiní odborníci, já nejsem určitě v pozici, ze který bych mohl někomu radit v MMA. To určitě, ale jeho politika se mi líbilo, když jsi byl fakt na té zemi, tak když jsi byl na zemi, tak to bylo tvoje. Tak je pocit, jo, tak je to pravda, já jsem nikdy nebyl postojář, jo. Já prostě tím, že jsem 8 let dělal řecák, tak zápas na tělo byla moje nejsilnější stránka, jo. Takže pochopitelně upřednostňuji vždycky svoje, nebo chci ukázat své přednosti, to znamená, že já jsem se nikdy nějak nemároval v postoji. 2-3 rychlý údery, že jo, a rychle na tělo. No. Každý vždycky upřednostní svoji nejsilnější stránku. A nebo si ji naopak nechává jako v záloze v momentě, kdy už máš ty ostatní věci vypilovaný na takový úrovni, že se udržíš. A je pravda, ještě mě napadlo, když vlastně máš nějakého zápasu, já nevím, jestli to dělali, že máš třeba tým lidí a sledujete toho bojovníka, jaký má chyby, jaký má něco fakt jako, zaměříte se na to, jak... No tohle, já jsem přesvědčený o tom, že André Reinders je nejlepší trenér u nás. Ano. A to neříkám jenom kvůli tomu, že jako jsem zápasil u něj, ale opravdu si to myslím. Je komplexní naprosto jak po té trenérské stránce nebo sportovní, tak i po jako manažerské schopnosti jeho. A on vždycky při tom zápase si ty svoje svěřence jako důkladně je pozoruje. A potom při tréninku se právě soustředíme na chyby, nebo vždycky to tak bylo a jsem přesvědčený o tom, že to dělá dneska pořád. A soustředí se na ty chyby a drillujou se a procvičují se věci, které se udělaly špatně. A to je cesta k úspěchu, si myslím. Tak teda děkuju, Pavle, za tvůj čas. Moc děkuju. Já děkuju. Já doufám, že se vám líbil ten rozhovor s Pavlem. Pokud máte nějaké otázky, neváhejte a pište pod video. A budeme se těšit na dalšího zajímavého hosta. A pokud se vám to ještě říkám znova líbilo, tak si dejte subscribe a uvidíme se příště. Děkuju, Pavle. Já taky. Děkuju.